Zde je vše, co je třeba vědět o tajemném obchodníkovi hry Resident Evil 4. Tajemná postava a obchodník, který se objevuje ve hře Resident Evil 4 i Remake a slouží hráči k vylepšování, prodeji a nakupování zbraní. Mezi tím mi pod video napište, kdo si myslíte, že je Merchant. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreona nebo skrze YouTube členství. V hrách Resident Evil se vyskytuje řada neobvyklých postav. Konec konců v této sérii se vyskytují monstra, lidé, kteří se sami promění v monstra a svalnatí hrdinové, kteří jsou dost silní na to, aby prorazili obří balvany. Resident Evil je tedy plný nejrůznějších unikátních postav. Resident Evil 4 však obsahuje nejzáhadnější z nich. Dokonce i jeho jméno je záhadou, protože je znám pouze jako Merchant. Fanoušci toho o něm moc nevědí, protože Resident Evil 4 se neponořuje do jeho minulosti ani do toho, kdo je. A neobjevil se ani v žádné jiné hře série. Zde je vše, co je o něm známo. Merchantův původ je zcela neznámý. Nikdo neví, odkud přišel. A existuje spousta otázek ohledně toho, zda je to člověk nebo Ganado. Tato otázka se nabízí, protože v původním Resident Evil 4 vypadá trochu jako jedna z nakažených bytostí. Oči mu rudě svítí a kůže, která je vidět, nevypadá zrovna zdravě. To by také sloužilo jako vysvětlení, proč nemá problémy dostat se přes Ganados. Nevysvětlovalo by to však, proč se chová tak odlišně od ostatních nakažených bytostí, pokud mu nebyl přidělen speciální druh dominantní plagy, jako některým jiným bytostem ve hře. Pak to ale vytváří otázky, proč mu Sattler dal dominantní plagu. Všechny tyto otázky jsou nyní kvůli remakeu irrelevantní. Nová verze Merchanta s lidmi vypadá mnohem ličtěji a nakažené bestie se mu nelíbí. Vůbec nic nenasvědčuje tomu, že by byl Ganado. Lidé se u obchodníka vždycky diví, jak se může tak rychle dostat na tolik různých míst v Resident Evil 4. Necháte ho v jedné oblasti, probojujete se přes hordy Ganados a dalších tvorů, abyste ho našli, jak na vás čeká na jiném místě. Jak se tam tedy dostane tak rychle? Někteří lidé věří, že existuje více než jedna jeho verze a vy neustále mluvíte s různými verzemi a komunikujete s nimi. V remakeu dokonce používá výrazy jako my a nás, což tuto teorii dále podporuje. Existuje vysvětlení, jak se dostane na místo, aniž by se musel probojovat všemi Ganados. Odpověď se skrývá v modrých pochodních, které má vždy poblíž svého obchodu. Zdá se, že tyto plameny jsou stejně jako ty uvnitř ešleniny lucerny během remakeu. A tato lucerna dokáže parazity Las Plagas omráčit, takže je uvěřitelné, že by je také přiměla držet se dál od Merchanta a jeho zboží. Neexistuje však žádný definitivní důkaz, že ho je více než jeden. Konec konců pokaždé, když se s ním setkáte, vypadá úplně stejně a používá stejné manýry. Když k tomu připočteme fakt, že je také místním obyvatelem, což znamená, že má lepší znalost o tom, jak se v oblasti pohybovat než Leon, je uvěřitelné, že by se na určitá místa dostal rychleji než hrdina. Merchant nemá žádný vliv na celkový příběh hry Resident Evil 4, ani neovlivňuje žádný z charakteru postav. Je zde pouze jako chodící obchod. Proto se mu říká Merchant. Cestuje z místa na místo a prodává vám své zboží,
abyste měli všechny zdroje, které potřebujete k přežití ve hře. Merchant se Leonu Kennedymu zjeví poté, co se probudí v domě v údolí. A to tak, že na ní zavolá zpoza okna. Když Leon obejde budovu zvenčí, Merchant mu předvede své zboží. Při různých příležitostech se s ním setká i Ada Wong. Ada na něj později narazí uvnitř jeskyně, než si pořádně zařídí svůj obchod, což zahrnuje zápalné pochodně, které vydávají modrý oheň. Leon na něj v téže oblasti narazí, když je připraven, a on Leona pozdraví. Naposledy byl Merchant spatřen před Leonovým soubojem se Sattlerem. Co vy na to? Kdo je podle vás Merchant a jak je možné, že ho Duke z Resident Evil Village zná? Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozveďme diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jenom díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.